Slabé. Jak slabé? Dobré. Děkuji, že jste přišli na naši přednášku. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil službu, o které si myslím, že je dobré přemýšlet, kterou můžete vy nabídnout vašim zákazníkům a získat tak určitý profit, eventuálně zájem vašich zákazníků, tak aby zůstávali u vás. Já se zeptám úplně na začátku. Je tady někdo, kdo nezná Acronis? Je tady někdo v tomto sále? Je tady někdo, kdo nepoužívá Acronis? Pán byl první. Já bych teda, možná všichni Acronis znáte, tak bych to možná jenom takhle zopakoval. Společnost Acronis je cirka 12 let na trhu, zabývá se pokročilými řešeními na zálohování dat. Na světě má 5 milionů zákazníků, je ve 145 zemích a disponuje nepřetržitou podporou svých služeb. Tady vidíte krátce nebo nějaký seznam produktů, které Acronis nabízí. Jsou to produkty, které jsou zaměřené pro service providery, pro koncové business zákazníky, eventuálně pro všechny. Já se zeptám, vy co tady jste, nabízíte nějaké další služby? Nabízíte nějaké další služby k vašim internetovým službám? Ještě někdo? Protože co se setkávám tady s ISPky, většinou se zaměřují pouze na ten svůj biznis, staví antény, připojují internetové klienty, nicméně všichni dobře víme, že ten trend je takový, že dnes asi jednostranně zaměřený produkt nebo služba není úplně to, s čím by člověk dokázal žít celý život. Vidíme to na tom, jak se chová v Česku O2, jak se chová T-Mobile, jaké vlastně služby další ke svým telekomunikačním, eventuálně mobilním službám přidává. To znamená, kdo tady v tom sále si odpoví aspoň na jednu z otázek, které teďka tady vyjedou, pokud na ně odpoví ano, tak pro toho je určena naše služba. Myslím si, že tak jak zase se potkávám s lidmi, o kterých se o této službě bavím, je dobré si uvědomit, co vlastně já jakožto poskytovatel služeb, poskytovatel internetového připojení vlastně mohu. Mám databázi klientů, což je vlastně to moje nejcennější, a já v podstatě těmto zákazníkům, které fakturuju, kterým dodávám služby, se kterými se bavím, můžu nabídnout něco dalšího a získat tak nejen jejich věrnost, ale i profit pro sebe. A proto tato přednáška se jmenuje Přidejte zálohování do portfolia vašich služeb. Ukážeme si, jak je to snadné a jak je to jednoduché. Na začátku popíšu lehce tuto službu z mého obchodnického pohledu, potom přijde kolega, ukáže v praxi, jak celá ta věc funguje. Služba se jmenuje Acronis Backup Cloud, dříve se jí říkalo Backup as a Service, to znamená zálohování jako služba. A jedná se o cloudové řešení zálohování serverů, stanic a virtuálních strojů. To vše na základě softwaru, který je Acronis Cloudu, ke kterému přistupujete prostřednictvím webové konzoly. A funguje to měsíčním paušálem, to znamená, že vy tuto službu opravdu platíte tak, jak ji používáte.
na rozdíl od toho, že si kupujete nějaké licence a na základě těch potom tu službu nabízíte. To znamená, tento modul, tento nástroj je v podstatě řešení, které pro vás znamená možnost využít potenciálu toho, že máte vaše zákazníky na vašem seznamu ve vaší databázi, využít toho, že tyto zákazníky obsloužíte další službou, a to je zálohování jejich strojů. Služba je jak lokální, tak cloudová. Je možné ty zálohy provádět buď to do datového úložiště Acronisu, to znamená cloudového, případně lokální zálohy na NASky, eventuálně další storage, které si dokážete představit. S tím, že to vše se děje prostřednictvím managementu na webové konzoli, na konzoli prohlížeče. Umožňuje to velice elegantně a rychle nastavit veškeré zálohy všech vašich zařízení. Umožňuje to rychlou obnovu, zotavení dat atd. Jak jsem říkal, to úložiště je možné dát, použít buď to vaše storage, eventuálně cloudové úložiště Acronisu, která je Tier 4, to znamená nejvyšší stupeň, má certifikát bezpečnosti od amerických úřadů, čili je to služba, které se nemusíte bát. Ta úložiště jsou bezpečná, dovedu si představit, že jsou daleko bezpečnější než cokoliv, s čím vlastně vy disponujete teď. Je to křížem přes kontinenty propojené a dublované, takže opravdu přístup a bezpečnost tohoto úložiště je velmi vysoká. Pomocí této služby dokážete obnovit počítače, obnovit software na holé železo. To znamená, že pokud se nedej Bůh komukoliv stane, že vyhoří hotel jako tady vedle, jste schopni si vzít čisté, nenainstalované stroje, můžou být i s jinou konfigurací hardwareovou. Tyto stroje si postavit, z cloudu si vytáhnout na ně zálohy, přivést je na místo a tam začít fungovat. Vše se dá provádět i hybridně, to znamená, že vy můžete část těch dat posílat do cloudu, část mít lokálně. Podporuje to aplikace, jsou tam klienti pro Microsoft SQL, Exchange a stav operačního systému Microsoft Windows. Podporuje to virtualizaci, to znamená platformy virtuálních serverů. Co je na tom zajímavé pro vás, a to je to, že tuto službu vy dokážete velice rychle dostat na trh. Vy to mezi ty zákazníky dostanete tak rychle, že on ani nebude chápat, že vůbec má zálohované stroje. Jediné, co potřebujete, že si jednou obejdete všechny stanice, nainstaluje se tam agent a potom prostřednictvím webové konzoly vše nastavíte od vašeho stolu, od vaší obrazovky. Na tom řešení je elegantní to, že opravdu je tam připravené vše, co potřebujete. Je tam billing, je tam přizpůsobení stránek tak, aby vypadaly jako vaše. Je tam reporting, který je jak pro zákazníka, tak pro vás připraven, takže vám chodí reporty, jestli začala, skončila záloha, jestli se povedla, nepovedla. Všechno, toto řešení obsahuje úplně všechno. Vám stačí jenom to, že dostanete účet do tohoto systému, který vám zařídím já, nebo tady kolega, a okamžitě začínáte fungovat. S tím je spojena technická podpora, pracovní dny, toto realizuje naše společnost a mimo pracovní dobu v anglickém jazyce 24/7 podpora pro uživatele této služby. Jak jsem říkal, spolu, nebudu to opakovat, jsou možné různá řešení na různá úložiště. Tady na tom slajdu vidíte, jak to asi funguje. Konzole je vlastně v
mraku Acronisu, cloudové úložiště Acronisu je zde, zákazník je tady, vy jste nad ním, jakožto jeho dodavatel služby a vše je takto propojené a funguje to, že? To hybridní úložiště je takové, že buď to si nakonfigurujete své storage, svá disková pole, své racky, které máte kdekoliv v nějakém datovém centru, případně je zde možnost připojit si cloud Azure, případně Amazon Cloud Storage. Podporované platformy jsem říkal, vidíte, že fyzické stroje podporuje v podstatě všecko, kromě teda Androidu. Virtuální stroje, aplikace, nejběžnější aplikace Microsoft. Zajímavé tady z těchto vlastností, které vám asi teďka úplně všecko neřeknou a ani možná nejste schopni rychle přečíst, je tam velice důležité to, že je to opravdu multitenantní architektura. To znamená, že hodně zákazníků můžete připojit velice jednoduše prostřednictvím jednoho vašeho účtu. Navzájem si na sebe nevidí, ten systém v podstatě přebírá uživatelská práva těch, kteří tam jsou přihlášení a vše funguje opravdu jako velice kompaktní celek. Je zde možné nastavovat kvóty zákazníků. Můžete říct, vy, firmo 1, budete mít 10 tera, druhá firma 500, jednotlivý zákazník, jednotlivý uživatel, opět omezení na počítač, na data a ještě tam něco. Jo. Jak to vypadá? Vy dostanete ten účet, jak jsem vám říkal, který vám přijde mailem, zalogujete se poprvé a máte celý tento systém k dispozici. Vy vlastně zde figurujete jako poskytovatel této služby a můžete si připojovat jednotlivé zákazníky zde do hierarchické struktury. Každý ten zákazník může mít ještě jednotlivé pobočky. Vy definujete administrátorské účty, to znamená těch, kteří můžou definovat další účty dalším lidem. Definujete backup účty, to znamená, že vaši zákazníci mohou dostat svůj účet k tomu, aby si vytáhli data, aby si vytáhli soubory, zálohy, kdekoliv na světě se k tomu dokážou přes internet připojit. Zde je nějaké schéma, asi není úplně viditelné, budíž prostě funguje to tak, že zálohovací konzole je umístěna zde, počítače spolupracují s touto zálohovací konzolou, to se ukládá na backup storage, který může být, jak jsem říkal, různý. Jiná konzola běží na jiném výkonném serveru, který nastavujete administrátorské účty pro vaše zákazníky. Poprosil bych kolegu, on vám v krátkosti ukáže, jak tato věc vypadá, jak je to snadné, jak je to přehledné, jak to funguje, tak chvilku mu předám slovo, potom bych to trošku zhrnul a bude konec. Tak, děkuji. Děkuji, Martine, za slovo. Dobré odpoledne ještě jednou i za mne. Já se pokusím udělat nějakou praktickou ukázku, i když omlouvám se, to rozlišení monitoru není úplně ideální. To, co teď konkrétně vidíte před sebou, tak to je v podstatě konzole pro administraci kompletně celého vašeho účtu. Vy, jakožto poskytovatel, se nacházíte nahoře. Tady pod vámi jsou jednotliví koncoví zákazníci. Pak, když by jste potřebovali toho zákazníka ještě rozčlenit na nějaké další pobočky, provozy, podle toho, jak potřebujete, tak samozřejmě dá se ještě dále strukturovat. Všechny ty konzole
celkem jsou 3. Jedna je teda tahle pro administraci, druhá je pro manažování záloh a třetí je jakoby náhled do cloudové konzole. Jsou v takovémhle rozložení 3 sloupců. Tady v levém sloupci opravdu jenom zpráva zákazníků, možnost vygenerovat report, to buď pravidelný, anebo okamžitý. U těch zákazníků na tom prvním stupni jste vy. Samozřejmě tady můžete vytvářet administrátory, potom je tady nějaké vaše nastavení. Co se týče storage, tak tady pokud používáte například hybridní řešení, tak si zde můžete doplňovat další nové storage. Ale co je nejzajímavější, tak je určitě branding, protože vy si tu svoji službu kompletně brandujete pod svůj název, svůj vzhled, svoje logo, nastavujete si tu odkaz na webové stránky a měl by tady být i níže definovaný mailový server, to znamená opravdu i ty reporty, ty maily tím zákazníkům chodí opravdu z vašeho mailu. Oni vůbec neví, že používáte prostě službu nějakou Acronisu. Co se týče nastavení zákazníků, tak jednak je tady potřeba vytvořit backup account. Backup account je účet, který zase záleží samozřejmě na tom, jak je ta vaše služba koncipována, ale obvykle ho předáte přímo koncovému zákazníkovi. Prostřednictvím něho on je schopen se přihlásit zase do konzole, vidí, jak probíhají zálohy, je schopen si případně obnovit i soubory z těch záloh. Ten backup account potom slouží právě pro svázání toho agenta, kterého nainstalujete na tu stanici s celým tady tím managementem a tím systémem. Pokud zákazník má třeba nějakého správce sítě, můžete mu přidělit administrátorské práva a v poslední záložce properties je potom nějaká administrace toho zákazníka, dají se tady stanovovat ty kvóty a podobně. Bohužel ne úplně všechny ty možnosti tady jdou vidět na tom projektoru, ale opravdu je to tam. Takže to je to první rozhraní. Já se teď zkusím přihlásit do toho rozhraní pro správu záloh. Ještě tady odloguju. Já se tady schválně přihlásím pod nějakým zákazníkem, abychom viděli, jak vypadá ten branding. Jak vypadá branding a Tak a teď se přihlašujeme do konzole pro správu záloh. Vidíte, že to rozložení je podobné, nicméně je to už brandované okno. Je tady vlastně vaše logo, nějaké about, je tady už kontakt přímo na vás, může tady být odkaz na vaše podmínky služeb, takže opravdu ten zákazník neví, že používá Acronis. Zase, ta hierarchie je třísloupcová, v levé části je nějaké sekce, kde jsou všechny stroje z agenty. Samozřejmě ty agenty tam instalujete jenom jednou. Pokud vyjde nějaká nová verze agenta, bez problémů přes updates zase zupdateujete na dálku z téhle konzoly. Ten prostřední sloupec, to je vlastně výčet všech zařízení, se dá potom přepnout ještě i do takového graficky, řekl bych, pěknějšího zobrazení, nicméně tady použijeme toto. Ten agent
nebo vůbec ten stroj, jak on se vlastně dostane sem do téhle sekce. Opravdu stačí jenom vlastně stáhnout nějakého agenta pro Windows, nainstalovat a jediné, co při té instalaci zadáváte, je právě ten backup account. Jakmile ta instalace proběhne, tak ten stroj se tady automaticky zobrazí. V ten moment vy můžete od zákazníka odejít a jakmile přijdete domů, tak víceméně nastavíte backup plán. To znamená, můžete zálohovat celý stroj, můžete zálohovat jednotlivé oddíly, můžete zálohovat jenom soubory, složky, samozřejmě se záleží na vás na požadavcích. Můžete zálohovat buď do cloudu, anebo na nějakou, může to být externí disk, může to být síťové úložiště, nastavíte si, kdy zálohovat a jak dlouho uchovávat vlastně zálohy v daném úložišti. Jakmile tohle máte nastaveno, tak začíná běžet plán. Jakmile nastane hodina, kdy se plán má spustit, záloha proběhne. Samozřejmě je tady možné sledovat ty činnosti, to znamená, je tady kompletní log, kdy vlastně vidíte, jak co kdy probíhalo. Dá se tady potom ještě úplně dopodrobna stáhnout nějaký log. Dá se tady filtrovat podle stavu těch úloh, takže je možné opravdu mít přehled to, jak to funguje. Co je skvělá věc, vy můžete celý ten stroj, pokud je třeba funkční, ale došlo tam, já nevím, k zavírování, vy ten stroj můžete na dálku vašemu zákazníkovi obnovit. Stejně tak vy můžete obnovit z té zálohy třeba celých disků jenom určitý soubor. Záleží na vás. V momentě, kdy ten stroj ani nenabutuje, tak samozřejmě výjezdu se už asi nevyhnete, nicméně uděláte si už předem záváděcí médium na CD, na flešku, ten stroj z toho nabutujete a uděláte obnovu takto lokálně. Takže tohle je vlastně konzole pro správu zálohování. A poslední, a to už bude jenom velmi krátký náhled, poslední konzole, která existuje, tak pokud máte nějaké zálohy v cloudu, tak se k ním dá, a to je ideální pro toho koncového zákazníka, dá se k nimi dostat pomocí téhle konzole. Tak opět ukážu nějakého zákazníka. Tak, pokud opravdu ukládáte data do cloudu, můžete si kdykoliv velmi jednoduše k těm souborům dostat. A tady máme zašifrovanou zálohu, proto to po mně chce ještě další heslo. Bez toho hesla se prostě nikdy nedostanete k těm datům. A tady vlastně už vidíme ty jednotlivé zálohy, kdy to probíhalo, nějaké datumy těch záloh, velikost. A po rozkliknutí té dané zálohy vidím, že se zálohuje celé C, celý systémový oddíl. A takto pěkně si to můžete projít. Když zjistíte, že jste si prostě smazali složku moje, tak si jenom označíte, dáte download, nebo respektive ne vy, ale ten váš zákazník. A složka moje se v ten moment začíná stahovat a můžete během prostě minuty si ty smazaná data obnovit. Tak, to je z mé strany asi všechno a děkuji za pozornost, předávám zpátky slovo. Děkuji kolegovi. Já mám asi už jenom půl minuty, takže se přepnu tady do té mojí prezentace a já pokusím se to velice rychle shrnout. Jenom připomenu to, že opravdu celá tahle ukázka byla online. Byla na hotelu v Jasné a kolega měl k dispozici veškeré počítače, které ta zálohovací služba má připojené pod naší dikcí. To znamená, odkudkoliv, kdekoliv, můžete sledovat, co se s těmi zálohami děje, můžete tam přidávat počítače, kdyby tady
tady třeba pán, kolega, chtěl ten počítač teďka odzálogovat, jo, protože se mu začíná sypat disk, tak to udělá, kolega ho tam přidá během pár minut, možná hodinu, dvě, když ten má velkou kapacitu určitě, se to odzálohuje a ten počítač je zabezpečen. Já vám tady nebudu zdržovat další přednášející. Mám tady takovou tabulku, kterou můžu potom ukázat, jak vlastně funguje nějaký cenový model, jak se to dá použít. Ovšem, naše služba, nebo tato služba není žádná předprodejová záležitost. Je to jenom nástroj na to, aby vy jste si připravili vaši cenovou politiku a jakým způsobem tuto službu těm zákazníkům prodáte. Někdo to může dát jako bonus, to, že si někdo koupí 10 gigovou lambdu, někdo to může dát jako jedinou službu, kterou poskytuje, to znamená, nechá si to zaplatit, tím, že tam není žádné omezení, jak na data, tak na počty strojů, je ta služba okamžitě připravená k nasazení. Nějaké zhrnutí máme tady, že je to komplexní řešení, to znamená, že vy nepotřebujete opravdu vůbec nic, jenom možná fakturační program, jo, a mail na to, abyste tomu zákazníkovi aktivoval účet. Má vše, co je potřeba. Je tam reporting, logování událostí, branding, je možné to používat jako bílou službu, to znamená, že tam není nic vlastně vidět z té konzoly. Centrální aktualizace agentů, těch funkcionalit je opravdu mnoho. Veškerý ten software leží v cloudu, vy k němu přistupujete, je tam veškerá technologie, 150 amerických patentů, které Acronis vlastně za celou svou dobu existence získal, jsou uložena v tomto softwaru, který vy dostanete velice jednoduše na váš počítač. A to dole platíte pouze za uložená data, to znamená, že nekupujete licence, platíte opravdu to, co používáte. To, co vaši zákazníci chtějí, vy jim to dodáte a pouze za to zaplatíte. Jsou nějaké dotazy, jinak my máme stánek tady vedle, nebudu zdržovat asi dotazy, kdo by chtěl, ať přijde. Můžu vám udělat demo účet do této služby nebo kolega, můžete si vyzkoušet do konce měsíce, můžete mít přístup, vyzkoušet si, jak to funguje, jak ty rychle se zálohují, kolik která data v úvozovkách sežerou na tom úložišti a tak podobně. Děkuji za pozornost a přeji pěkný zbytek tohoto krásného dne.